Je mocný vládce ve své zemi a znám ho už po dlouhá léta. Tatínku, nechci se nic nemůže vzít si kazí světa. Je hodný, dcero, to znáš krásně, že v manželství se dohodnete. Hodný to lidé ze začátku, když nové koště dobře mete. Si chůvo trošku prosto řeká. Princina se s ním utrápí, já vím, co je to za člověka. Má ve stavě samé dukáty a jaké tam má drahokamy. Z té krásy přichází až zrak. Za to je mezi námi škary, když jsem jako opičák. Mlč? Mlčím. Tak mlč. No jo. Co je? Nic. Děláš něco? Já jen tak. No proto. Hled, dcero, král kazí svět je. Opičák! Ben! Už jdu. Má ve stavě samé dukáty a opičák to věru není. No tak osel ušatý. Ben! Co dělat? Co mi nyní radíte? Já bych vám něco poradila, ale nejdříve musíme získat čas. Přinese ty šaty? Já nevím. Ale asi ne. A co víš přece? Nebojte se, tak už to nějak spravíme. Podívejte se, jak vám padne. Co to má být? No kožíšek. Z čeho? To nikdo neuhádne. Je šitý z myší kožíšek. Kožíšek z myší, to je šitý. A kolik těch kožíšek musí být? Snad 1000. A nebo ještě víc. Tady máte klubko dětí a jemu. Pomozte mi ho to. Jasná paní, vše jako letní den zažívá plné slunce. Mé
přece nemluvím. Toto třetí šaty jsou vám zácná. Ty druhé, ty budou služit nejlépe. Chcete přijmout šaty nebo nechcete? Nejsou ošklivé. Jsou krásné. Přece nesmíte si krát pokazit. Nejsou jako na spodnice. Tedy myslíte, že nejsplnil jsem slib? Princezno, to všechno jsou jen přečekané. Jen urážíte mě odkládání slibů. Buď to ještě zítra svatbu přichystáme, nebo pozici vám válku vyhlásí. Lado, Lado, co se jenom probejma, když se do mě nevdáš, bude s námi své? Ty mi tedy radíš, abych se obzal. Ne, celá země ti co rozprokleje. V kožíšku budete ošklivá. Nenajde vás, kdyby vás hledal. Můžete si jít kam jen chcete, jako myška šedá v kožíšku šedém, všude proklouznete. A co kdybych někdy chtěla být zase hezká? To je přece snadné, paní má. Vezměte si sebou krásné šaty a kdekoliv jenom obléknete, bude z vás zase princezna. Sama do světa půjdete, nebojíte se? Vůbec ne, jen válku přinesla být zemi. Takhle kazí svět odtáhnu. Věříte tatínkovi, že nemusí mít o mě strach. Dejte si pozor na ty šaty, je plno prachu po cestách. A tady jsou buchty. S Bohem. Stejně mi žalem pukne srdce. Neplačte. A hlavně, prosím vás, hlavně si pěkně mějte ruce a zdravte starší lidi, ať vidí, jak jste vychovaná. Budu a vyříte tatínkovi, že ho mám moc ráda a že tady na to bude lepší. Dobrý den. Dobrý den. Babičko, čípek je to zámek. Prince. A kterého prince? Kterého? Přece našeho. A jaký je princ? Starý nebo mladý? Jaký? Jenom náš, my ho máme rádi. Ty bys chtěla být mou pomocnicí? Chtěla. Děvče, ty jsi troufalé. Myslíš, že by si mohla vařit pro krále? Víš ty vůbec, jaký jazyček má král? No vím, červený jako každý jiný. Ty jsi příliš smělá, mně se zdá. Věřte, neříkám to bez příčiny. A víte, jaký pak má jazyk princezna? Tak umíla. Děvče, to je neslýchané. Kde se v tobě bere smělost taková? Odpuste, na mou duši princezna má jazyk stejný jako já. No, možná máš pravdu, uvidíme. Pojď teď zpátky, musíme zpátky do kuchyně. Ukaž ruce. Všechna čistá chvála čisté.
ten pláštík. Jak bych to měla říct? Nelíbí se vám? Šáhněte si na ní, je čistý jako sklo. Bílou rukavici. Čisté. To jsme teď děvče nahalo, to víš, mašinem se také zmílit může. Z čeho je ten pláštík? Z čeho? Z myší kůže. Ha, to je dobré. To se říká, slyší, říká z myší? Ano, z myší. Z myší? Víš co, já tě přijmu. Zrovna se to hodí, ale nejdřív se spustíš s Jankem do nádobí. Já jsem starší kuchtím Janek. Jak ty se jmenuješ? Jak ti mám říkat? Nemám žádný jméno. Říkej mi, jak chceš. Ach, tak budu muset na tom pouze vyšlet. Budu ti říkat myší kožíšku. No, a jak dlouho jsi vlastně tady? Už 5 let. Rychle všechno do pořádku. Princ prochází zámkem. A vařečku mi podej, princ prochází zámkem. Princ sem přijde. Asi. A ty se schovej. Tu větší. Tak zalez. Rychle, princ už jde. Seřadit. Buď zdrav, kuchaři, a buďte všichni zdraví. Jako malý, tajně do kuchyně chodíš sami. A pěkně jsme si spolu popovídali. A ty jsi mi dával zmyslý zlat krém. Prosím, princi. Princi, smím-li být tak smělý? Je pravda, že se oženíte brzy? Kuchaři, jsi dodělný a brzy. Možná, kuchaři, že dnes večer na slavnosti si vyberu mezi princeznami svou budoucí ženu a tvou paní. Ať se vám to dobře podaří, ať je hodná, ať má vlídná slova, ať je hezká, ať se onem schová. Co to říká? Říkám, ať je hodná, ať zůstane tam. Kde má zůstat, co ten člověk povídá? Nic. Říkám, ať je, ať vás věrně mile, ať zůstane tam ta holka ošklivá. Tak to. Chtěl jsem říct, jak... Přeco, jen ho nechte být. Je hodný, jen potřebuje klid. Trošičku jsem o tom hádat v hlavě. Polez ven ty kvítku z ložečení. Prosím, pane, odpuste mi. Odpustit? To nejde jen tak rázem. Kvůli tobě teď jasný princ si myslí, že se za ně stává starý blázen. Abych ještě jednu princeznu představit vám, princezna Malézie. Vítám vás, paní má.
jste v naší zemi vítaná. Jak se vám líbí zámek náš a naše zem? Děkuji vám, princi, za uvítání mé, leč krajzdejší i vzdálenější dávnost kůží znám. Více však bavíme o zemích exotických čísce. Kouzelná je i poezie, romány a historie. A co by, princi, které knihy a knihy vás nejvíce? Velmi ušlechtilá je vaše záliba. Nýbrž mne líbí se kolem příroda živá, stromy, květiny a zvěřina. Počkej, ty to ale dostaneš. Vždyť jsem byla v zámku. Mně se zdá, že ne. To je velká lež. Byla. To bysme tě tam museli vidět. Nelži už, měla by se stydět. Nemám věru, zač byste tu stydila. Vy jste mě neviděli a já vás viděla. Tak co jsme dělali? Jen jste osadno si chodili za to cizí paní. Však to bylo v zlosti. Ta podivná paní pohrdala mi jídla.
držíme polévku vařené. Můj princi, váš kuchař se uklání. Přivedl si své prosunky. Kuchařka Anička. Jasný, pane. Kuchtík Janek. Zde. A pak kuchtička tu je. Jak to tak se jmenuje? Nijak. Neznáš jméno? Já bych vám tady zjistit, že... Ty mlč. Ona jméno nemá, tak jsme pro ní vymysleli jméno Myší Kožíšek. A jestli pak na něj slyší? Slyší, její kožíšek opravdu ještě ty slyší. A kdo vařil polévku? Já. A ona přitom byla? Nebyla, jen... Pavec rychle! Já mi trochu přisolila, jasný princi. Opuste, nevyhodíte ji pro ten chloupek jediný. Chloupek? Je to ale drzý chlap. Smím ho drzat. Jaký chloupek? Myší chloupek, co jí do polévky spat. Všechno se ti v hlavě plete. Radí už odejděte. Princ je k čertu posílá. Jděte. Jděte? Zůstane tu dívka, co mi polévku solila. Milosti. Ty už kuchaři, naskoukala se do světa. Jasný princ se na vás zlobí a teď vám to spočítá. Jasný princ, tady stojí nyní, vyneste svůj soud. Já bych před vámi chtěl paní na kolena poklepnout. Neskrývejte už svou hvězdu. Odhalte své přestrojení, mluvte otevřeně, své jméno povězte mi. Dámka ze svět přijel prince pro princeznu jménem Mlada. Když tu byla na slavnosti, musíte ještě být. Přivítám králíka ze světa, chtěl bych si s ním promluvit. Já, kazi svůj čestý, z boží vůle král, mocný panovník a hlava pomazaná, zdravím z dnešného prince Radovana. Buď zdrávka, co světa, co nám chceš říct? Přišel jsem se hledat jednu úplnici. Vydejte Miladu, prince Radovane, je mou snoubenkou a ženou mou se stane. Jinak? Chcete vyhrožovat krále. Jak se zdá, vaše snoubenka? Tu snoubenkou jsem já. Je to pravda, králi. Přijal jste můj slib. Tady stojí, chcete si mě říct. Kdo jste? Mlada králi, což mě neznáte. Vysmívá se mi to děvče proplaté? Nechcete mě tady? Nechci. Tak jsem ráda. Kdo jste vůbec? Už jsem to řekla. Mlada. Pojedete se mnou. Vždy jste se mě zřekl. Nepoznal jsem vás, byl jsem bláhový. Však, co tu děláte? Co? My jí nadoví. Zavolejte kuchaře! Zavolejte kuchaře. Zavolejte kuchaře. Jasná paní, milost, odpuštění. Princezno, teď vysmíváte se mi. A vy, princi, jste mi mou snoubenku vzal. Vraťte. Před zbálkou zničím vaši zemi, já, kazi svý čestý, z boží vůle král. Přivedu sem vojska v plné zbroj, pod kopyty koníci na vaše zem. Mlčte, králi! Možná jinde se vás bojí, ale tady u nás se vás nelekne. Vyhrožuje válkou, že to všechno zničí, spálí. Naší zemi už to zkusil a ti ho hnali. Hnali? Kdo? Všichni, kdo mu se přihnamítl. Čeledí na hranici. Tedy hnal ho všechny. Ano, pane, se zbraněmi, někteří i bez zbraní. S holemi, sobojcemi, vidlemi i kosami. Hnali ho a zpívali si. Ach, to byla nálada. Nakonec mu naložili pěkných pára na záda. Co říkáte, kazi světa? Moje paní má, prosím, odpuste mi. Nemám za co by tě odpustila. Byl jsem vždycky ke mně. Řekl jsem vám, že jste ošklivá. Nu, měl jsi trošičku, ale za to, že jsi byl ke mně. Za to udělím tě žádnějšího kožíšku. Vstaň. Děkuji vám, paní má, teď budu mít řády dva. Zazvonil zvonec a pohádky je konec. Thank you.
Ne? Haló? Dobrý. Dámy a pánové, tohle byl štáb princezna se zlatou hvězdou. Prosím, ještě jeden velký potlesk. V první řadě bych chtěl moc a moc poděkovat staršímu štábu Kdyby tisíc klarinetů, kteří se nám starali o všechny technické věci, ať už je to zvuk, světla, děla, inspice, scéna, kostýmy, rekvizity, stavba. Hrozně vám za to moc děkuju. Potlesk pro ně, prosím. A taky chci hlavně poděkovat vám, děcka, že jste byli naprosto úžasní. Hrozně jsem si s váma těch 14 dní tady užil a jsem neskutečně rád, že jsem měl zrovna vás. Takže děkuju vám moc. A já bych taky strašně moc chtěla poděkovat našemu štábu, ale ovšem velké díky patří Domčovi, protože nás vlastně celých těch 14 dní provázel a za to ti strašně moc děkujeme.